Jeden z mých přátel mi poslal povídání jistého Petra Macinky v jednom z těch takových podcastových nebo jak streamových kanálů, myslím, že to ten X, nebo jak se to jmenuje. A povšiml si v tom povídání Petra Macinky, což je snad zástupce šéfa komunikačního týmu Václava Klause staršího, že tam někde se ptá v dobré víře jeden posluchač, zda by pozval do pořadu svého mne, a nějak se tam o mě vyjadřuje ten posluchač, že mám jaksi hluboké historické znalosti a další prostě, a že by to asi obohatilo tu jeho relaci. A tento Macinka se vyjadřuje způsobem, že nikdy by nic takového neudělal, připadá si v tu chvíli jako velký muž. A zajímavé, že nepopírá, že jako nejsem hlupák a že snad ano, ty znalosti, že tady jsou, dokonce je rozšiřuje do filozofické taky oblasti, ale říká, že s komunisty ani náhodou a rozhodně ne, a se mnou také ne. A kdyby snad, říká tento Macinka, se ocitl někde v televizi, kde by on nebyl by hostitelem proti mně, takže to bych si to jako užil, tak jako říká, že by mi to teda naložil. No tak, pane Macinko, já vás nepovažuji za nějakou významnou osobnost České republiky, ale když už jste si mě vzal do úst, tak je několik možností, jak se s tím vyrovnáme. První jste u Václava Klause, to je stále mocný muž. Jestli chcete, tak vyvolejte v nějaké televizní stanici zájem o takové setkání. Já jsem připraven si to s vámi rozdat. Se tváříte jako, že teda si mě namažete na chleba, no tak dobře. Užiju si to s velkým gustem. Protože to, co vy zastupujete, pane Macinko, má neskutečně žalostnou bilanci, ale otřesně žalostnou bilanci. A jestli se někdo domnívá, že ty její dnešní tváře, že se tam dostali nějakou prapodivnou náhodou a že to je takový karambol, který prostě na živém stromě prostě, že jako vyrostla nějaká halus suchá, že ona upadne a všechno půjde dál dobře, tak to ani náhodou. Každý soudný člověk ví, že k té dnešní hrůze naše země směřuje desítky let a v podstatě silou gravitačního zákona. Takže o tom si s vámi velice rád popovídám. Vy si na to máte teda kuráž, když jste tak velmi sebevědomý muž. A dokonce, Petře, uvažuju, my se možná poradíme, co kdybychom se my zachovali jako velcí demokrati, tedy přesně opačně než tento pan Macinka, a pozvali ho do relace k nám. Uvidíme, jak by se zatvářil a uvidíme, jestli si opravdu cítí na to, že by obstál v této jaksi konfrontaci fakt a argumentů. A možná mu vzkažme v tuto chvíli ještě něco jiného. To, čemu on zasvětil jaksi zřejmě svůj život a upsal svoji duši, dostává strašlivé údery a bude dostávat čím dál tím větší údery. Už jenom čím dál tím větší údery. Větší a větší. Takže rozhodně budoucnost jeho jaksi přesvědčení nehrozí. Žádná dlouhá budoucnost už tady pro tento světový názor a pro tuto soustavu, abych tak řekl, politických a jiných, jak bych to tak řekl jedním slovem, to je jedno prostě, pro jeho názory, pro to, co on zastupuje, budoucnost se nerozevírá s otevřenou náručí naopak. A možná by mu prospělo si uvědomit, že tato země se z dnešního marazmu bez nás, marxistů, prostě nedostane. Bez lidí, kteří rozumí kapitalismu, vidí mu hluboko pod kůži, vědí, proč se to děje, že to není žádná souhra náhod, a přicházejí a budou přicházet z návrhy, kudy z té pasti ven. Nabízím vám, pane Macinko, debatu, kde možná přijdete na to, že se mýlíte. A nebo ne, to je jedno. Vyberte si pole, na které se ta debata bude odehrávat, jsem připraven. Vaše sebevědomé povídání mě skutečně vyprovokovalo k tomu, že toto bez odpovědi zůstat dost dobře nemůže. Tím spíš, že jste u Václava Klause pracovně si zařazen,
v tom institutu a Václav Klaus je muž, který bez ohledu na velké názorové rozdíly, prostě, které nás dělí, se k celé řadě otázek naší země a jejího mezinárodního postavení a tak dále staví jako vlastenec. Takže nejste jenom soukromá osoba, jste člověk, který je zařazen tam. Tím spíš by prospělo, kdybychom si vyjasnili před zraky veřejnosti, jak to je ve skutečnosti.